Dobrý večer u středeční sportky, na kterou jste se určitě těšili. Dnes začneme biatlonem. Je to sport, který zažívá v České republice velký boom, a to nejenom díky úspěchům našich reprezentantů, ale také díky své divácké přitažlivosti, kterou jste měli možnost zažít nedávno na závodech v Novém Městě na Moravě. Chtěli by vaše děti následovat kroky Gabriely Koukalové anebo Ondřeje Moravce? Tak se podívejte na webové stránky sportvokolí.cz, kde najdete nejbližší oddíl, který se tomuto stále populárnějšímu sportu věnuje. Biatlon dělám asi 3 roky a vybrala jsem si ho, protože jsem to viděla v televizi a moc se mi to líbilo. Tak atraktivita biatlonu spočívá vlastně v tom, že do poslední chvíle nevíte výsledek, špatně se odhaduje vítěz závodu. Vlastně až do té poslední položky ve střelbě nevíte, kdo vyhraje, to tomu dává tomu sportu náboj a navíc pro ty děti je určitě atraktivní i to, že kromě lyžování tam je ta střelba. O biatlon v současné době je velký zájem, ale pro nás je důležité, aby ti zájemci se mohli dozvědět, kde konkrétně ten sport mohou provozovat, což právě stránky sportvokolí.cz nabízí, kde vlastně si ty zájemci mohou vybrat ten určitý konkrétní klub v místě svého bydliště, nebo který je k jejich bydlišti nejblíže. S biatlonem je možné začít již třeba od 6 let. Když to dítě vlastně v 6 letech přijde k nám do klubu, tak vlastně se učí základy lyžování, běhu na lyžích, aby se na lyže umělo postavit, učí se vlastně běhat, pokud v tomhle mají problémy, rozvíjí se ty všeobecné kondiční schopnosti, všechno je to dělané formou her. A vlastně ke střelbě se děti dostávají až kolem 10. roku. Naším cílem je využít současného boomu a zájmu o biatlon, přilákat tím děti ke sportu, aby vlastně ten sport pro ně byl možnost využití volného času a samozřejmě registrace na stránkách sportvokolí.cz je pro nás další příležitost, jak vlastně dostat do našich řad nové zájemce o biatlon. A my už zahajujeme losování, je tu první tah. 18. ledna hrajete o super jackpot, ve kterém je 101 milionů 600 tisíc korun. A my známe první vylosované číslo. Je to 3. Další 20. 35. 42. 25. 36. A dodatkové číslo je 49. Připraven už je i druhý tah. Ve studiu je přítomen notář a přejeme vám, aby se vám dařilo minimálně stejně jako v neděli, kdy jsme měli 2 nové milionáře a z toho jeden vyhrál přes 14 milionů korun. A je tu první číslo druhého tahu, 43. Další 40, 15, přidáme 12, 24, 28 a jako dodatkové číslo je 49. Ještě si zahrajeme šanci. Je to hra, ve které losujeme výherní 6 číslí, tak vám přeji, aby se vám dařilo i v ní. A máme nového šťastlivce, který vyhrává přes 1 400 000 korun. Užijte si výhru a příště bude v Super Jackpotu rovných 106 milionů korun.